Už to je zkrátka tradice, že EA vydává každý rok nové verze svých sportovních her. Tentokrát ale NHL 2009 nabízí, alespoň na konzolích, několik lákadel, proč si hru rozhodně pořídit a nenechat ujít. I letos se urodila poměrně slušná nabídka herních režimů. Můžete si zahrát turnaj, projet celou ligu, s někým zahrát přátelák a nebo klidně můžete zkoušet nájezdy. Tyto mody jistě každý zná, takže je nebudu dále rozpitvávat. Ptáte se, co je nakonec v režimech tak nového? Jde o režim BE Pro, který je pro sérii NHL 2009 novinkou. Podobně jako ve hrách FIFA si vytvoříte svého individuálního hráče, ze kterého se pokusíte vytvořit hvězdu všech hokejových hvězd. Cíl je jednoduchý, stát se mistrem ligové soutěže a postupovat dále v týmu na lepší pozice. Hlavní rozdíl oproti PC verzi tkví v ovládání. Na počítači zažijeme sice podobné ovládání jako u konzolí, ale samotná hra je pak maximálně nedotažená. Pokud se vrátíme ke konzolím, máme zde jedinečnou novinku. A tou je ovládání hokejky pomocí analogové páčky ovladače. Je to opravdu neuvěřitelný zážitek. Můžete si puk jen tak přehazovat, udělat kličku a hodit do brány. A nebo si s ním jen tak hrát. A to vše prostě jednoduše díky malému joysticku. Neuvěřitelné a přesto tak skvěle fungující. Nemám slov, bravo. Po grafické stránce vypadá hra perfektně, to se však nedá říci o PC verzi této hry. Ale tu nechme teď stranou. Pokud jste milovníky hokeje, nenechte si ujít a alespoň si vyzkoušejte nový hokejový simulátor, který přináší změn více než dost, aby koupě stála za to. 75% je myslím spravedlivých.